Milí spoluobčané, já bych vás chtěla pozdravit jménem obecního úřadu a zastupitelstva tady v této nelehké době. Chtěla bych vám především poděkovat za to, že dodržujete nařízení vlády, že opravdu ulice jsou lidu prázdné, že nosíte roušky. Chtěla bych poděkovat všem dobrovolníkům, kteří se nám nahlásili a zatím jejich služby nevyužíváme. A také bych chtěla vyzvat zejména starší a ti, kteří potřebujete zajistit nákup dovoz léků, nákup tady těch základních potravin, drogerie, tak opravdu jsme schopni to pro vás zajistit. Zajišťujeme to zatím prostřednictvím našich zaměstnanců. Dneska jsme rozvezli dezinfekční prostředky do obchodu, tak to se snažíme taky vypomoct. Teď před chvílí jsem měla schůzku s ředitelem školy, tak jsme se bavili ohledně toho, že pokud někdo, kdo máte doma děti školního věku, potřebujete vysvětlit učivo, nebo spíš teda vaše děti potřebují vysvětlit učivo, tak máte se obracet přímo na ně, přímo s učiteli to řešit. Ještě jednou bych chtěla poděkovat všem, kteří nám pomáhají šít roušky. My jsme zabezpečili vlastně látky, materiály, takže kdo jste ochotní, i někteří chodíte, darujete nám ty roušky, tak jsme za to opravdu rádi. V případě, že byste potřebovali vyřizovat nějaké nevyhnutelné záležitosti, tak na obecním úřadě jsme pro vás pondělí od 14 do 17 hodin a ve středu od 8 do 11. Sběrný dvůr momentálně je teda uzavřený, neposkytujeme ani žádné technické služby. Musíme počkat, až vláda ukončí vlastně tady tento nouzový stav. Snažíme se vám také sdělovat veškeré aktuální informace na webových stránkách, na Facebooku. Máte možnost stáhnout si i novou aplikaci v obraze, máte to tam všechno popsané na webových stránkách, takže využívejte případně kdykoliv na mobil mě nebo na telefon obecního úřadu. Ještě jednou vám všem děkuju.